Takže ahoj lidi, a vám že Cobra 11 a jsem tady já Aristo. Omlouvám se za menší zakoptání na začátku, akorát že to jinak než tu, protože se neviděl zpětá ramena, omlouvám se. Ale co, fakt je, že, takže rozhodl jsem se na tu hru, tak jsem si koupil zrovna to, protože to vypadalo velmi pěkně a nevíte nic takový, jestli si to jmenoval, to jsem na to jsem přišel jako definici. Přečetl a zajezdil trochu ten tutoriál. Tak, jestli se jmenoval nic se to nedělá, není to tak normálně Cobra 11, protože takže budeme jenom závody a chytat nějak auta nebo něco takového jsem tam viděl. A je tam nějakých 50 misí a ty zkusíme všichni projekt. Chtěl bych to udělat ještě na nějakých 50 partů, možná víc, uvidíme, bude jedna mise nebo úkol. A si vidíme, no. Chtěl bych tak každý den, no jo, tak asi každý den natočíte 15 až 20 minutové video na tuto hru. Určitě mi pište pak do komentů, co bych natočil, jestli nějaký jiné hry, nebo mám pokračovat v tomto let's playi té Cobry, nebo jestli mám natočit Counter, 1.6 Global, ten Global to je takové horší, takže spíš tu 1.6 plus Source kondiční hru a takové pište. Nebo úplně nějakou jinou hru, pošlete mi třeba link na stránky, nebo si bude nějaká 15 €, tak si třeba i koupit, tak mi posílejte link do děcka. Rozhodně budu rád za like, koment, vy zhlédnete celé to video a odběr. Načítal jsem to velmi nadlouho, ale pohodu. Budeme takže počkáme ještě chvíličku a potom si musíme dát dohromady. A na zpátky věci, takže tátou hráč mám je taková závodní, není to žádná skillička, nic si říkat, je to prostě pouze závody a hra. Ale asi jak vidím, tak to se nenajde, nenahrajte to prostě. Loading bude asi 5 minut, nebo já nevím tyhle, ale fakt strašně dlouho. Jo, chci se učit ještě, že budu natočit, no konečně. Semio, Ben, welcome to the job. Once again, it's time for your annual driving and maneuver training. Nebude sekat, to nechceš. Ne, to nesmí sekat. No. Takže si to nesekáme, že to je taková hra. Uvidíme za chvíličku. A já vlastně nevím, u čeho jsem to... Jo, neseká se to dobrý. Já nevím, u čeho jsem to skončil, co si to chtěl říct. Ale... na začátku bychom si měli čistý Well done. Let's test this again right away. Nepřečetla, tak jsme si skoro překvapili, já to nevím, ten tam všichni nám ukazují, kde máme to profesionálně, nevím, co se dělat, ale ještě začít. Ty kokolo, takže shiftem si nadal nějaký informací na benefit. A jak vidím, tak když nabouráme, tak dostáváme peníze. A za to si pak vylepšujeme auto a něco takového dále. A budu se snažit dávat videa v HDčku. A jestli někdy se vážně bude sekat nebo něco, bude to horší kvality nebo něco takového, tak mi napište, jak to nějakým způsobem strávit. A když jsem nekoupil mi tam třeba něco video, aby si ještě něco dělám taky dělám v the next intersection. Budu rád, prostě tam prostě nějaké poučení, jestli se tu hru hráte, na protože of course, crime does not only happen in the streets. Your opponents will try to escape through rear yards and alleys, industrial sites and warehouses. Even fences and other obstacles won't stop them. So for starters, try to drive through that fence over there. Over here, your car is built to take that. Já pášně nejsem na takové tyto závodní hry, když nevypil se to ani uvěřil natáčet, protože dá nějakou jinou hru, ale já jsem spíš na takové ty střílečky, strach nebo ty arkády, tady a takové.
Well done. By the way, there are a few things to be discovered off-road. Several parts lie well hidden in the game environment, and collecting them will be definitely worth the effort. Omlouvám se, že se tak nakoptávám akorát při začátku, no, kdo natočí, tak asi já teď, protože